4 projekty z oblasti životního prostředí budou podpořeny z evropského operačního programu Praha Pól růstu. Jeden z projektů se bude týkat vlivu změny klimatu a urbanizace na vodní režim v Praze. Záměrem našeho projektu je zjistit, jaký vliv má zástavba původně nezastavěného území na okraji Prahy, na vodní poměry, na odtokové poměry, na kvalitu vody a s tím tedy související dopady na životní prostředí. Výzkumný ústav vodohospodářský teď bude sbírat potřebná data. Pomůže mu ale i řada mapových výstupů. Různé vodohospodářské mapy, mapy povodňových rizik, geologické mapy, hydrologické mapy, mapy ochrany životního prostředí a podobně. Potom začneme sbírat i svoje vlastní data, to znamená, že budeme kontinuálně měřit průtoky na některých tocích, budeme odebírat vzorky na chemické analýzy vod, budeme analyzovat klimatická data. Analýza se zaměří především na území povodí horních částí místních a malých toků v hlavním městě. Na základě těch tvrdých dat přijímat reálná opatření, která povedou prostě k reálným výsledkům. 2 roky jsou před námi, kdy dostaneme konkrétní výstupy, ze kterými se bude dát pracovat. Směřujeme k navržení opatření,